Je těžké vysvětlit, kdy se vlastně tenhle příběh odehrál. Jisté je, že se tou dobou děly divné věci. Sem tam se objevovaly škvíry. Ve zdech domů, v zemi, dokonce i v postelích. A člověk měl pocit, že jimi může procházet do jiných světů a do jiného času. A někteří lidé, hlavně děti, tudy občas procházeli. Tedy obzvláště dívka jménem Matilda. Byla neděle. Matilda se probudila sama od sebe. Zírala do stropu a přemýšlela o událostech včerejšího dne, jak s tím fajn klukem hledali Fredku paní Žíňové a jak se škvírou pod schody dostala do záhadného pokojíku. Budík tikal a skrz závěsy do pokoje pronikalo světlo. Dneska byla doma zase sama. Její táta, filmový režisér, zase někde venku natáčel svůj nejnovější film. Koukala z okna a pozorovala psy, jako vlastně skoro každé ráno. To milovala, to dovádění psů venku na hřišti. Ten malej bílej, ten je roztomilej. A jak poskakuje, kam to běžíš, co blázníš? Smála se sama pro sebe. V zápětí se na hřiště snesla mlha. Najednou bylo špatně vidět. Psi zmateně pobíhali tam a sem a jejich páničci je volali k sobě. Kdykoliv se mlha na okamžik zvedla, Matilda viděla psy anebo jejich páníčky. Musela se trochu smát. Páníčci vždycky koukali na druhou stranu, než kde byli jejich psi, a psi zas běželi jiným směrem, než byli páníčci. Míjeli se. V jednu chvíli dokonce jeden pes seděl na houpačce. Zahalila ho mlha a když se zvedla, na houpačce seděl jeho páníček. To jsou věci, zamručela Matilda a šla do koupelny. Umyla si obličej, oblékla si šaty a koukla do zrcadla. To by šlo, až na ty vlasy, učesala se. Z nedalekého kostela sem doléhal zvuk zvonů. Matilda si uvědomila, že jestli nevyběhne hned, přijde do kostela pozdě. Přetáhla si přes hlavu svetr, nazula si boty a rozběhla se po schodech dolů a ven. Pořád byla mlha. Ležela tak nízko, že Matilda neviděla na krok a vrazila do kohosi, kdo nesl odpadkový koš. Co děláš? Zlobil se hlásek a byl to zase Kuba z přízemí. Promiň, já nechtěla, omlouvala se. Už zase, nemůžeš si vybrat někoho jinýho? Mračil se Kuba a vyčítavě koukal na rozsypané odpadky. Moc se omlouvám, já vážně nechtěla. Není vidět na krok, víš? Vysvětlovala chlapci Matilda. Proč si ten koš vlastně nevyhodil a neseš ho zpátky domů? No jo, proč jsem ten koš nevyhodil? Opakoval po ní Kuba. To seš hlava děravá, smála se Matilda. No jo, to jsem hlava děravá. A neopakuj všechno po mně. Slyšíš? Slyším. Když ono tam pobíhalo tolik psů, že jsem na to zapomněl, dodal pak trochu omluvně. Je to sranda, ne? Pomrkávala na něj spiklenecky dívka. No, trochu, přikývl rozpačitě. Bál ses, abys nezmizel v mlze, co? Ani si nedošel k popelnicím, co? Asi jo. Tak já jdu s tebou, pojď. Vzala ho Matilda za ruku. Došli k popelnicím a po cestě nepotkali ani jednoho psa. No tak vidíš, utěšovala Matilda cestou Kubu, nebude to tak zlý. Otevřela popelnici, aby mohl vyhodit odpadky. Kuba zaklapl víko a namířil si to zpátky domů. Nestrať se, volala za ním Matilda a pokračovala svou cestou. V jednu chvíli se mlha zvedla úplně a Matilda uviděla paní s kočárkem, jak ukazuje dětem na protějším chodníku malého třesoucího se ratlíka s dlouhýma ušima. Děti se smály, až se za břicha popadaly. A dítě, co sedělo v kočárku, ze sebe vyrazilo Ej! Matilda se taky smála a smál se i malý Kuba, který stál ještě pořád ve vchodu domu s košem v ruce. Pak pelášila ke kostelu. Mše měla každou chvíli začít. Foukal silný vítr a úplně jí rozcuchal vlasy.
Náhle jí zazvonil mobil. Chvíli ho hledala, než ho konečně našla. Ano, tati? Ne, všechno je v pohodě, zrovna jdu do kostela. Světlo? Taky je tady divný. Radši domů? Jo, půjdu, jak to skončí. Jasně, že ti zavolám. Neboj se, tati, tak zatím. Jakmile típla telefon, poskočila si. Bylo příjemné vědět, že se o ní někdo bojí. Jednou, když u nich byl zase večírek, táta naléval víno a ona nosila jednohubky a dohlížela, jestli má každý dost. Onufa, herečka, která hraje v tátových filmech, seděla rozvalená na gauči a ani jí nenapadlo, že by mohla s něčím pomoct. Jeremy přišel tenkrát ve žlutém pleteném svetru bez rukávů a v růžových kalhotách. S ním dorazila i další herečka Lily, která na sobě měla zelené kamaše a tílko s mývalem. Vyrazila ze sebe Onufa, když vešli, a pak se tomu smála, že nebyla k utišení. Měla skoro záchvat. Hýhňala se tak, že vyprskla červené víno, co měla v puse, na bílý koberec. A Jeremy začal vyprávět historku, že když byl v Americe, tak si jednou s kamarádem řekli, že by měli slézt nějakou pořádnou horu. No a ta nejbližší, co byla k dosažení, byla Monte Diablo, což v překladu znamená něco jako Ďáblova hora. No, vyhlídka byla neuvěřitelná. To člověk koukal do dálky a představoval si indiány, jak na koních cválají krajinou. No a když jsme se dost vynadívali, tak jsme si řekli, že se občerstvíme. Když tu jsem si vám všiml, že z odpadkového koše kousek ode mě něco leze. Fuj, to je disgusting. Ušklíbla se Onufa a ohrnula Red. Já si říkám, Karle, co tohle může jenom bejt? Na čerty sice nevěřím, ale Monte Diablo je Monte Diablo. A on to čumák. A za ním uši. A pak chlupatá hlava a co? Zaječela Onufa. Mýval. Jo tak, odfrkla trochu zklamaně. Asi se těšila na toho čerta. No, vylezl vám z toho koše ven a popadl tašku s jídlem, co jsme měli položenou na stole. Já na nic nečekal, hrábnul jsem po té tašce a začal jsem se s Mývalem prát. To byl souboj, panečku. Mýval táhnul tam, já zas sem. Oba jsme měli oči vyvalený. A jak to dopadlo? Zeptala se Onufa a netrpělivě si prohlížela nalakované nehty. No, nakonec jsem mu ji vyrval, tu tašku. Oni mu tam říkají rakún. Cože? Rakev? Vykvíkla Onufa rádoby vtipně. No ten rakún už si stačil z tašky něco vytáhnout, myslím, že to byl salám. No a začal se ládovat přímo na tom dřevěném stole. No a já povídám, co ty rakůně? Jestli toho nenecháš, se mi zdá, že to tady někdo pěkně odstůně. To si řekl. V angličtině se to taky rýmuje? No samozřejmě. Let it be, you raccoon, or take to it the spoon. Táta se rozesmál. No to je úžasný, řekla obdivně Lily a přitulila se k Jeremymu. Sotva jsem to dořekl, on se vám na mě tak kouk a v mžiku byl pryč. Asi si šel pro lžíci, chechtal se táta. Jeremy pokračoval dál. No a tu štangli salámu tam nechal ležet. Já vzal ten salám a vyhodil jsem ho do koše, protože jeden nikdy neví, co by mohl od toho rakůněte chytit. Matilda během Jeremyho vyprávění myla nádobí a v tu chvíli jí jedna ta sklenička praskla v ruce. Jen tak z ničeho nic jí po ruce tekla krev. Řízla se, ani nevěděla jak. Tatí, zavolala polohlasem a táta, když viděl, co se stalo, vypnul vodu, hodil jí na ruku ručník a řekl, ať to pevně drží. Pak jí posadil do křesla a běžel pro obvaz. Ostatní hned vyskočili, kroužili kolem Matildy a nosili jí pití a led a prášek proti bolesti a mokrý ručník a táta jim všem řekl, ať toho nechají, obvázal jí ruku a nakonec jí přinesl zmrzlinu. Při vzpomínce na to si Matilda povzdychla. To bylo tak krásný. Konečně doběhla ke kostelu. Když vešla do vrat, ocitla se v dlouhé chodbě. Všimla si, že na konci chodby jsou otevřené dveře. To nikdy nebyly. Přepadla jí zvědavost a tak se k ním vydala. Co se za nimi asi skrývá?